Zdar, tady Staroida, vítám po další době u dalšího videa, tentokrát to není stream, ale klasický video. Mám jedno takový zajímavý téma, který mě včera chytlo, tak zkusím navázat na tu svoji dřívější tvorbu, třeba ji trošku pozměnit, uvidíme. Takže počkáme, až se trošku rozední, až bude víc světla a pustíme se do toho. Tak zatím. Už jsem 20 minut na cestě a furt je tmá, no teď akorát tady je víc světla, takže musíme ještě počkat. Tak už jsem skoro v Praze, ale až to bude teď je pořádně světlo, i když ono už bylo dřív, no, jenže já jsem přemýšlel, co vlastně točit. Ještě jsem v tom intru neřekl, o čem to video je, protože ono nakonec bude o něčím jiným. Já mám tady připravené poznámky na jedno téma, docela pěkný. Ale mě furt v hlavě vězí to moje natáčení, jo. Říkal jsem si, že o tom natočím video, pak jsem si říkal, že asi teda ne, nebo nevím, teď zase o tom to video točím. Ale bych šel k věci, jo. Kdo mě sleduje, tak jste si všimli, že se to nějak trochu mění, zkoušel jsem ty streamy, to mě bavili docela. Teď jsem si koupil mikrofon, levnej docela, má zvuk dobrý, takový tiší. Ale teď jsem prostě neměl vůbec chuť točit. Teď na streamy by nebyl čas zase, protože teď jdu z práce. A párkrát jsem začínal točit video takhle v autě, ale prostě úplně jsem přesně měl ten pocit, že točit nechci, to se mně stávalo vždycky, jo. Tak jsem prostě den, dva vynechal video, protože jsem měl pocit, a teď to bylo furt dokola, jo. A ani nevím jak, ale dospěl jsem vlastně poznání v tom, o čem to celý je, což vám teda chci říct. A furt to neříkám. Tenhle, tohle je takový pokec, jo, takže nemusíte koukat, asi nechci. Protože já samozřejmě, když netočím, tak jako žiju život, jo? A dost jako intenzivně, já jsem takový člověk, který se rychle musím nudit, jo? Takže proto třeba v autě poslouchám podcasty různý, hodně toho Joe Rogana. A nebo teďka jsem poslouchal rozhovor s Prouzou, bývalým evropským tajemníkem na Českém rozhlase a tu respekt samozřejmě. A já nevím, co všechno, a věnuju se teda rodině a práci a tak. Spíš jde o ty momenty, kdy jsem točil. A furt se mi jakoby ty moje názory posouvají dál, teď jsem ještě trošku řešil nějaký komentáře, teď mě tam začal jeden otravnej týpek něco s veganství do mě prudit, tak jsem dal shadowban, jestli na to koukáš, tak tady domáš. Pak ještě něco u té Ukrajiny jsem řešil zase něco s nějakýma těma kremlopotama. A tak jo, no a to poznání, kterým jsem dospěl, a já to snad nějak pak rozvedu, já to bez mám připravený. Je, že vlastně je to tak, že já to vnímám, že to točení na YouTube, ty videa, že jsou jako dva druhy videí, které se dají točit. Ten jeden druh videí je takový ten víc YouTube, co se zná, tak jako mainstreamu, to jsou takový jakoby dobře udělaný videa. Nějakým způsobem sestříhaný, vyprodukovaný, na nějaký různý témata, jakýkoliv, ať už to jsou skeče, nebo prostě nějaký informační videa, nebo něco. Tak já tomuhle spíš říkám, že to jsou takový informační videa, nebo takový jako zábavný nějaký. A pak jsou druhý typ videí, a samozřejmě může být něco mezi tím, a ty jsou jakoby názorový. A ty první videa vyžadují, aby byly kvalitnější, aby byly promyšlenější, třeba scénář, ten střih a tak, aby byly prostě chytlavý. Protože to, co nedoženou jakoby tou hlubokostí, nebo autenticitou, tak musí dohnat prostě nějakou jakoby přitažlivostí. No a pak jsou ty názorový videa, které můžou být prostě odfláklý, jo, může to být stream, nebo může to být z auta, prostě nějaký video, kde není žádná doprovodná grafika. Ale ty názorový videa, ty zase vyžadují nějakou tu hloubku a nějaký ty pořádný názory. Jo. A to, co došlo mně, je to, že prostě ty moje názory zase za tak moc nestojí. Tak, jo. Stojí, nestojí, jo, záleží jak který, jo. Ale ono, nejde o to, že bych jako byl úplně jako marný, jo. Ale spíš jsem dospěl k poznání, to tady se nějak to komplikuje, nějak zpomalím, že já ty názory už nechci ani nikomu moc jako tlačit vlastně. A to nejde jenom o ten YouTube, ale jde to i jako v mezilidských vztazích, jo. A doma a tak. Prostě zase bavím, ať už s kolegou, s kamarádem, jo, nebo s ženou, nebo něco, s dětma. A oni mi teď jakoby říkají nějaký své názory a něco řešíme.
A já mám tendenci zase být chytrák a říkat nějaký svůj pohled na to. Nějak se dělat nějaký závěry, radit nebo něco takového. Ale už jsem se párkrát teďka přistihl, že jsem si řekl, ty vole, kašlu na to. Protože stejně, jakoby, toho člověka to viditelně nezmění, to vidím na tom, jaký je, jo, takže můžu něco jakoby říct k tomu. Ale stejně ho to jako nezmění a on si k tomu musí dospět. Jako mlčet taky není úplně řešení, takže spíš jenom vypíchnu nějaký důležitý věci. Jo, zaměřím se jenom na jedno poselství, který chci třeba předat v rámci toho rozhovoru. A pak už to netlačím dál, protože to je stejně nakonec takový jako k ničemu a tak. A tohle vnímám i v těch videích, protože kolikrát, ať už to byly ty politické témata nebo tak, tak ty moje názory jsou nějaký jako asi v pohodě, já nevím, jaký mají názory jiní lidi, někdo by ani dokázal formulovat, já aspoň dokážu nějak mluvit. Ale zároveň mám nějaký asi vyšší jakoby představy, standardy. A pak vidím názory někoho jiného, třeba to samý, třeba příklad je ten Pavel Stigurnová, kterýho část mých diváků vůbec nemusí. Jo. Ale ten prostě úplně stručně, ještě tou svojí jako nekvětnatou slovní zásobou, sorry Pavle, prostě popíše nějakou situaci a mnohem trefnějíc, než prostě mě to i napadne. Jo. Protože na tohle jsou prostě lepší lidi. A obecně na ty různý názory jsou prostě lepší lidi. A pak jsou samozřejmě nějaký mezi tím stavy, jo. Napadá mě, teď jsem viděl ten Martin Rotan, naprosto retardovaný, že točil teďka nějaký video zase na politický témata. Nebo her Adolf točí videa, které jsou trochu názorový, ale zároveň informačně nějakým způsobem nabitý, mají připravený. Je mají nějak jako zajímavě udělaný. Jo. A je to prostě lepší se mi nějakým způsobem zdá, i když jakoby... To je strašně relativní, co je dobrý a špatný kontakt, jo, protože všechno si najde třeba svýho diváka. Nebo jsem teďka koukal, protože sleduju Rakloka a teďka probíhala nějaká kauza nějakého zase nějakého distriku nebo něco, to nebyly ty muzeřice, ty tu na trendy, ale něco jiného. Prostě co dělá Vitrail ještě s někým, nějaký parodie. A on tam psal, jako dejte mu odběr, aby jsme ho podpořili, tak já jsem ten odběr dal. Protože jsem si říkal, hele, tak aspoň vyzkouším, co točí. No a koukal jsem na nějaký videa toho teda Vitraila. A měl tam nějaký video o práci, což bylo jako sponzorovaný video. A to bylo prostě úplně deventní. To bylo video úplně po ničem vlastně. O práci, ale prostě názor na práci od mladého kluka, který nikdy jako nepracoval. Ale to je jedno, i kdyby pracoval, ale prostě ve 36 nebo kolik mě je, tak prostě se na tu práci zdíváte prostě jinak. Jo. Ale... Takže to video bylo informačně úplně chabý, ale já jsem vlastně ho dokoukal, protože prostě bylo tak jako by dobře udělaný vtipně, teďka to byly taky různý prostřihy a poutavý a tak. Tak si říkám, zase ty vole, tak kde je ta cesta, jakoby je třeba pro mě. Takže ne. Kolik to je? 7 minut. No já jsem na to intříčko, to já točím, a tohle video taky točím vlastně spíš jen kvůli tomu, že jsem natočil i to intro nějaký a chtěl jsem ho použít, že to mě jako trošku bavilo. Tak co to teda znamená, jako budu točit videa, nebudu točit videa, to já zase nevím, to je to s tím mým točením, to taky bylo vždycky, a už se to bude mě slyšeli, kdo mě sleduje, že prostě já to vnímám, jako nechci si z toho dělat žádný jako stresy, nutit se do ničeho a nějak jakoby si z toho dělat velkou hlavu, prostě chtěl jsem začít točit tehdy to vyzkoušet, vyzkoušel jsem to, pak jsem pokračoval, bavilo mě to, točil jsem denně skoro, teďka točím ho dost míň, protože prostě na to nejsou myšlenky a čas a už jsem zase někde jinde. Ale jako nepotřebuju jakoby vyhlašovat nějaký pauzy nebo končit a začínat, protože mě to může být každý den jinak, jo. A já se takhle rozhoduji v jiných věcech důležitějších a u toho YouTube tomu nechávám úplně volný průběh. Takže klidně 14 dní nenatočím nic. Nebo měsíc, rok, třeba pak zas něco, nebo já nevím, jako. Jo, že, takže uvidíme, jak to bude. Ale zase jsem koupil třeba ten mikrofon a to je přesně tohle. To je. Koupil jsem mikrofon a v tu chvíli jsem přestal natáčet. A tohle se nám doma děje častěji. Třeba jíme nějaký jídlo, si oblíbíme, já nevím, nějaký lupínky kukuřičný, prostě bez cukru a tak. Tak si řekneme, hele, koupíme toho víc, aby prostě jsme to nemuseli kupovat furt dokola, protože to jíme hodně, že? Tak nám koupíme prostě 5 lupínků a najednou nám to přestane chutnat, že? Například teď ty lupínky nám nepřestaly chutnat, jíme, teďka co jíme, koupujeme den. Ale prostě kolikrát tohle jsme tím jakoby ty věci takhle jako zakřikli a tak se nám děje s ženou dohromady. Takže to asi máme nějak společný, že mě se to teda stalo taky teď s tím mikrofonem.
A ty streamy mě jako zajímají, jako, ty vole, a já mám, nebo takhle, vidíš, to jsem chtěl vlastně říct. Protože se mě rodí prostě nějaký nápady ještě jakoby zase, jakoby úplně o krok jako dál nějak. A k tomu mě zase navedl zase Joe Rogan, jeden podcast jsem měl a bavili se s ním, s kým se bavili. A tak, jakoby právě co se týče nějakých podcastů, nebo prostě, aby člověk dělal to, co ho fakt jakoby baví. A já třeba i díky teď aktuální práci mnohem víc zjišťuju a zaměřuju se na to, protože chci jakoby se vyprofilovat nějak, abych mohl dělat to, v čem jsem nejlepší a tím jako i nejvíc přispívat prostě třeba tý firmě, kde jsem a tak. Tak zjišťuju jakoby, co mě baví a co mě jakoby dobře jde, si myslím. A to je trošku něco jiného, než to, co dělám teďka na tom. A tak, no, takže to tak jako promýšlím. Součástí toho je i řeším, že by to nemuselo být v češtině, ale v angličtině, když už se člověk snaží. Jo, no a tak. Nechci tomu, o tom moc mluvit konkrétně, protože bych to pak tím zabil. No. Asi. No já nevím, to je jedno, nevím, prostě nevím. Takže rozhoduju se teďka zabil. Řekl jsem všechno, jo, že nemám, že moje názory stojí za prd a že stejně nevím, jak to bude. A že ten obsah na YouTube je divný, ale zároveň funkční a tak to jsou tak, takový shrnutí toho, no. A zase jsem to chtěl prokecat jenom, abych to dostáhl na těch 10 minut, protože jsou Vánoce. To je taky tyhle. Poslední věc. Protože Vánoce pro YouTubery, pokud to neznáte, nevíte, já už to vím dávno, odstruhal samozřejmě všechno po YouTube taky, hodně věc. Že prostě na Vánoce nejvíc z internetu tlačí reklamy, takže YouTubeři co nejvíc točí videa. A dávají tam co nejvíc reklam, protože to je úplně největší sezóna, největší jako tržba, že? Proto i Pita TV, který teď zase měl dlouho, prostě úplně propadně netočil, tak teď už se hází tam videa denně, jo. A prostě další lidi to tam tlačí a nadspou tam víc reklam. A já jsem v tom období přestal taky točit, samozřejmě moje výdělky jsou úplně jako nulový, že jo. Ale prostě taky bych to tak jako mohl jako se přinutit nějak nebo něco, no. Tak aspoň tohle má přes 10 minut už dávno, včetně intra. Tak tam nějaká ta reklama je, no. Jestli to teda bude monetizovaný, ale jo. To je takových téma, o kterém bych šel, takových témat za tu dobu, to je ještě co teda nekončil. Za tu dobu, co jsem netočil, nebo dřív i takových spousty témat a různých zajímavých věcí, o kterých bych šlo mluvit. A zase na to je ten lepší ten stream asi, jo, ale to je zase takový, no, prostě, co, na co narážím na tu téma, je, že jak se strašně řešili třeba YouTube, jak prostě jde proti těm tvůrcům a demonetizace a tak, a mně přijde, že se ty pravidla rozvolňují. Jo, že se můžem víc mluvit prostě. A nikdo o tom moc nemluví a já si myslím, že to je dost evidentní. No, nebo teďka YouTube Rewind tak byl a celá ta aféra kolem toho, nebo aféra, prostě nejvíc dislikovaný video, jo. A potom, nebo Heroes of the Storm, že jsem přestal hrát, protože Blizzard něco, ty vole, takových témat. Takže já si pak řeknu, že bych o tom natočil. A nechci o tom točit, protože by to zase bylo jen takový kecání. A lepší by bylo se na to přáně připravit nějaký podklady. Proto se mi líbily ty streamy, protože mě nutili se na to trošku připravit, aby tam bylo jako co ukazovat. Já nevím ani proč, jo, protože v tom autě jenom kecám. A nic tam pořádně nemám a nevadilo mi to, ale pak když prostě sedím před tím streamem a zároveň mám teda volný ruce, můžu toho něco dělat a mám tam ty diváky třeba i pár. Tak mě to nutí to mít trošku víc připravený. Jo. Tak to je možná cesta. Ty vole. Se zabou směrka, ale dost úzká. Oni něco mi budu parkovat. Takže už to fakt ukončím. Díky za rogukání. A pište mi váš nějaký názor k tomu třeba. Dejte like, pokud se vám to líbilo. A uvidíme se u dalšího videa, který rozhodně bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. To je prostě, se mě tohle hláško líbí. To fakt přesně odráží to, jak to vnímá. Takže mějte se a outro vlastně není. Že jo? No není. Tak tady něco už lítá kolem mě. Tak se mějte. Čau.